Bitva, po níž se muslimští válečníci začali bát vikingů. 859. Představ si to. Stojíš na palubě štíhlého vikingského dlouhého člunu, který se zařezává do Tyrkisových vod Středozemního moře v palčivém letním žáru roku 859. Dřevěná prkna pod nohama voní smolou a slanou vodou. Kroužková košile tě těžce tlačí na ramenou. Kovové kroužky rozpálené tak, že by pálily do kůže. Kolem tebe se v dokonalé formaci prořezává vlnami 60 stejných lodí. Jejich špřídě s dračími hlavami vrhají na hladinu stíny jako flotila mořských nestvůr. Sem vlastně nepatříš. Vikingové patří do chladných skandinávských fjordů, do šedých vod severního Atlantiku, aby plenili pobřeží Anglie a Irska. Jenže ty a 5000 nejodvážnějších bojovníků, jaké kdy Skandinávie vyslala, jste dopluli za hranice známého světa. Propluli jste Herkulovými sloupy, branou, které se báli i Římané. A teď míříš přímo do srdce islámského světa, do vod ovládaných nejmocnější říší na zemi. Tvými velitelmi jsou dva bratři, z nich se staly živoucí legendy, Björn Ironside, syn velkého Ragnara Lodbroka, a Hastein, mazaný stratég, který kdysi vyplenil římské město tím, že předstíral vlastní smrt. Slibují ti zlata nepočítaně, slávu, jež se bude rozléhat věky, a místo ve Valhalle, vydobité nejopovážlivějším nájezdem v dějinách vikingů. Jenže když pohlédneš k jihu, k africkému pobřeží, spatříš něco, z čeho ti stuhne krev v žilách. Na obzoru, vynořující se z mihotavého žáru, se rýsuje flotila muslimských válečných galér. Jsou rychlejší než tvé lodě, lépe vyzbrojené a obsluhované válečníky, kteří nad těmito vodami nikdy nestratili kontrolu. Umajovský chalífát ovládá říši sahající od Španělska po Perzii. Jejich loďstvo vládne Středomoří už přes století. Rozdrtili byzantské flotily, zničili franské nájezdníky a proměnili moře v islámské jezero. A jdou si pro tebe. Ruka ti sjede k sekeře u pasu. Vyhlídky jsou beznadějné. Jsi tisíce mil od domova v početní i zbrojní nevýhodě a uvězněný ve vodách, kde nemáš spojence, zásobovací trasy ani šanci na posily. Každý vojenský propočet říká, že bys měl zemřít právě tady. Každé pravidlo námořní války praví, že tyhle muslimské galéry tvé dřevěné lodě rozrazí na třísky a pošlou tě ke dnu. Jenže jsi viking a chystáš se dát islámskému světu lekci, na kterou nikdy nezapomene. Než se ponoříme do tohoto zapomenutého střetu civilizací, pokud tě baví chvíle, kdy se dějiny lámaly díky nemožné odvaze, zvaž, že dáš like a přihlásíš se k odběru dalších podobných příběhů. A napiš dole do komentářů, odkud posloucháš. Přijde mi neuvěřitelné, že spolu z různých koutů světa zkoumáme tyhle dávné bitvy. Napříč časem a prostorem nás spojuje stejná fascinace bojovníky, kteří utvářeli náš svět. Teď sevři sekeru pevněji a podívej se, co se na tebe žene po hladině. Aby bylo jasné, proč měli muslimové důvod k sebevědomí, musíš pochopit, o co se velká pohanská flotila vikingů pokoušela. Nebyla to žádná obyčejná loupežná výprava. Byla to 3letá expedice, jakou bys čekal spíš v horečném snu. Nebyla to banda místních dánských či norských nájezdníků, kterých se Angličané a Irové naučili bát. Šlo o mezinárodní koalici těch nejelitnějších vikingských bojovníků z celé Skandinávie, spojených pod praporem dvou mužů, jejichž ambice hraničily se šílenstvím. Björn Železný bok byl synem Ragnara Lodbroka, nejslavnějšího vikinga všech dob. Ať už byl Ragnar skutečnou osobou nebo směsicí příběhů o vícero válečnících, jeho legenda už tehdy formovala vikingskou kulturu. Björn zdědil otcovo opovážlivé sebevědomí a neochotu přijímat jakékoliv limity. Ságy uvádějí, že Björnovou matkou byla Aslaug, vlva, tedy vědma, a že synovi věštila velký osud. Björn věřil, že je předurčen k nesmrtelnosti skrze slávu. Jeho parťákem v tomhle šílenství byl Hastein, vikingský náčelník proslulý vychytralostí, jaká neměla obdoby.
Hastein patřil k mužům, kteří jsou vždy o 3 tahy napřed. Už o pár let dříve zrežíroval jeden z nejrafinovanějších podvodů v dějinách vikingů. Když jeho flotila dorazila k italské luně, kterou omylem považoval za Řím, došlo mu, že hradby jsou na přímý útok příliš pevné. Poslal tedy do města posly se zprávou, že zemřel a že si jeho muži přejí splnit jeho poslední přání. Dopřát mu křesťanský pohřeb uvnitř hradeb. Brány se pro pohřební průvod otevřely. Hastein vyskočil z rakve, jeho válečníci tasili zbraně a luna vzplála. Björn a Hastein spolu představovali dokonalou kombinaci hrubé síly a taktického génia. Roku 859 dali dohromady flotilu, kterou kronikáři počítají na 60 lodí, ač některé prameny mluví až o 100. Každá dlouhá loď vezla mezi 60 a 80 bojovníky. Nebyla to žádná kolosální válečná plavidla pozdějších staletí, nýbrž štíhlé lodě s mělkým ponorem, stavěné na rychlost a všestrannost. Dračí lodě dokázaly plout i v necelém metru vody, takže se dostali po řekách tam, kam žádná muslimská galéra nepronikla. Bylo je možné přistát na jakémkoliv pobřeží. Posádka je vytáhla na břeh a během pár minut znovu spustila. Bojovníci na těchto lodích představovali špičku severoevropského vojenství. Nosili kroužkové košile zvané birně, drahou zbroj, kterou si mohli dovolit jen profesionální válečníci. Nesli kulaté dřevěné štíty spevněné železnými puklicemi, určené nejen k obraně, ale i jako zbraně sami o sobě. Jejich hlavní výzbrojí byly jednoruční sekery a dlouhé meče. Mnozí ale nosili také luky a oštěpy pro boj na dálku. Byli to profesionální nájezdníci. Mnozí měli za sebou desítky výprav do Anglie, Irska a Franské říše. Věděli, jak udeřit na cíl, obrat ho o cennosti a zmizet dřív, než se stačí sformovat organizovaný odpor. Jenže Středomoří bylo úplně jiným světem. Vzdálenosti byly obrovské, vody neznámé a nepřátelé nesrovnatelně vyspělejší než roztříštěná království západní Evropy. Plán, který Björn a Hastein vymysleli, byl dechberoucí svou smělostí. Hodlali vyrazit ze Skandinávie na jih, pustošit podél atlantického pobřeží Španělska a Portugalska a získávat zásoby i zprávy. A pak se pustit do něčeho, o co se žádná vikingská flotila dosud vážně nepokusila. Proplout Gibraltarským průlivem a vplout přímo do Středomoří. Gibraltarský průliv nebyl jen geografickou překážkou. Byl i psychologickou hranicí. Řekové mu říkali Heraklovy sloupy a chápali je jako okraj civilizovaného světa. Staří mořeplavci věřili, že za průlivem už čekají jen nestvůry a okraj světa. Ještě v 9. století vzbuzoval tento průchod u křesťanských i muslimských námořníků pověrčivou hrůzu. Pro vikingy bylo jeho překročení jasným gestem. Dávali tím najevo, že pro ně není žádné moře nedosažitelné a že jejich ambice neznají hranic. Flotila vyplula někdy roku 859, nejspíš časně na jaře, aby využila příznivých větrů. Postupovala nájezdy dolů po atlantickém pobřeží a zasahovala osady v Galicii a Portugalsku. Byla to rozcvička, zkouška, jak iberská obrana zareaguje. Místní muslimští správci byli zaskočeni. Pobřeží opevnili proti sobě navzájem i proti křesťanským královstvím na severu. Ale vážně je nenapadlo, že se nájezdníci z mrazivého severu vydají tak daleko na jih. Vikingové rychle pochopili, že iberští muslimové jsou bohatí, ale uspokojení a nedbalí. Města zbohatla na obchodu. Jejich milice byly zvyklé spíš na slavnostní přehlídky než na skutečný boj. Nájezdníci naplnili lodě stříbrem, hedvábím a otroky a zamířili dál k jihu. Pak přišla chvíle pravdy. Flotila se přiblížila k úzkému průlivu mezi Evropou a Afrikou. Po obou stranách se tyčily Heraklovy sloupy. Gibraltarská skála na evropském břehu a Džabal Musa na africkém. Proud tu žene silně z Atlantiku do Středomoří a větry bývají zrádné. Obě pobřeží lemovaly muslimské strážní věže připravené dát znamení o blížícím se nebezpečí.
Vikingům ale hrálo do karet překvapení. Jejich lodě, sedící nízko na vodě se staženými čtvercovými plachtami, bylo z dálky snadné splést s obchodními koráby. Než stráže ve věžích pochopili, co vidí, dračí flotila už byla skrz průliv. Dokázali to. Vikingové pronikli do Středomoří. A islámský svět netušil, co ho čeká. Jakmile byli za průlivem, Vikingové nestráceli čas. Stočili se na východ podél severoafrického pobřeží a začalo řádění. Muslimští kronikáři, kteří tyto nájezdy zaznamenali, psali tónem, v němž se mísila hrůza s nevírou. V jejich očích byli tito severní barbaři takřka démoničtí. Říkali jim Madžus, perský termín pro uctívače ohně či pohany, totéž slovo, které používali pro Zoroastriány. Název měl nádech divoké hereze. Prvním velkým cílem bylo město Nekor na pobřeží dnešního Maroka. Nekor byl prosperující obchodní uzel, chráněný kamennými hradbami a posádkou místních vojáků, kteří nikdy nečelili vážnému útoku. Město zbohatlo na transsaharských obchodních trasách. Obchodovalo se zlatem, slonovinou a otroky. Jeho obránci se domnívali, že je hradby chrání. Mýlili se. Vikingové přirazili s loděmi za tmy ke břehu, svolali své družiny a zaútočili na město za úsvitu. Útok byl brutální a účinný. Bojovníci si ze štítů vytvářeli sevřené šiky, které se dokázaly protlačit obrannými liniemi. Jakmile prolomili brány, rozpoutalo se strašlivé krveprolití. Muslimské prameny popisují ulice zalité krví, celé rodiny pobité mečem a městské pokladnice vybrakované během několika hodin. Nejvíc však muslimský svět šokovalo to, co následovalo. Vikingové Nekor jen nevyplenili. Obsadili ho na víc než týden a používali jako základnu k nájezdům do okolní krajiny. Zotročili tisíce lidí, včetně příslušníků místní vládnoucí rodiny. Příbuzné emíra v řetězech odvlekli na dlouhé lodě a čekali je trhy s otroky ve Skandinávii nebo Irsku. Psychologický dopad byl drtivý. Nekor byl považován za bezpečný, chráněný vzdáleností i geografií. Jestliže Madžusové dokázali udeřit i tam, nebylo bezpečno nikde. Vikingové pak postupovali dál na východ podél severoafrického pobřeží a zasahovali jeden cíl za druhým. Plenili osady na území dnešního Alžírska. Jejich lodě se objevily bez varování a mizely dřív, než stačila reagovat jízda. Rozhodující byla rychlost dlouhých lodí. Muslimské válečné galéry byly větší a silněji vyzbrojené, ale pomalejší a k plavbě vyžadovaly hlubší vodu. Vikingové mohli vytáhnout lodě na kterýkoliv písčitý břeh, vyplenit vesnici a být pryč dřív, než poplach dorazil k nejbližší posádce. Když léto přešlo v podzim, flotila přeplula k severnímu břehu Středozemního moře a začala pustošit jižní Francii. Vyplenili města na pobřeží Roussillonu, vypálili kláštery a po říčních sítích pronikali hluboko do vnitrozemí. Jedna obzvlášť odvážná výprava je zavedla proti proudu Róny. Zasahovali cíle stovky mil od pobřeží. Frankové, kteří se s vikingskými nájezdy potýkali už desítky let, byli ohromeni, když ve Středomoří spatřili lodě s dračími příděmi. Frankští kronikáři psali o hrůze, kterou tyto nájezdy vzbuzovaly. Zdálo se, že Vikingové útočí všude najednou. Jejich pohyby byly nepředvídatelné a jejich krutost neměla obdoby. Pak se flotila stočila k jihu, k Itálii. Právě tady Hastein sehrál své mistrovské dílo, lest s předstíranou smrtí v luně. Jenže kromě té slavné lsti vyplenili Vikingové desítky dalších italských měst. Napadli Pisu, přemohli její obranu a velkou část města spálili. Útočili na osady v Toskánsku, zmocnili se obrovského množství pokladů i otroků. Muslimské prameny uvádějí, že Vikingové vyplenili také Majorku a Menorcu, Baleárské ostrovy, které sloužily jako klíčové opěrné body islámské plavby. Útokem na tyto ostrovy narušili obchodní trasy, které byly po celé století stabilní. Úspěch těchto nájezdů nestál jen na vikingské zuřivosti, ale i na jejich pochopení asymetrické války. Vyhýbali se otevřeným bitvám s organizovanými armádami.
Útočili tam, kde byla obrana nejslabší, za úsvitu nebo pod rouškou tmy. Teror používali jako zbraň. Úmyslně páchali zvěrstva, aby ochromili odpor. A byli mistry logistiky. Pečlivě hospodařili se zásobami i kořistí, aby udrželi flotilu v chodu celé měsíce. Jenže když se rok 859 přehoupl v 860, Vikingové narazili na nový problém. Výhoda momentu překvapení pominula. Muslimští správci po celém Středomoří si teď byli hrozby plně vědomi a chystali koordinovanou odpověď. Kordobský emirát Umajovců, který ovládal většinu Pyrenejského poloostrova, začal shromažďovat flotilu přímo k lovu nájezdníků. V severní Africe mobilizovali místní emíři své námořní síly. Středomoří, které dosud působilo jako otevřená pokladnice, se začalo zavírat jako past. A Vikingové, obtížení kořistí a zpomalení vlastním úspěchem, se brzy měli přesvědčit, že z lovců se stala lovná zvěř. Na jaře roku 860 byla vikingská flotila bohatá, ale zranitelná. Lodě byly těžce naložené kořistí, přeplněné zotročenými zajatci a po téměř roce nepřetržitých nájezdů na nich bylo znát opotřebení. Dřevěná prkna popraskala, lana se třepila a sami válečníci byli vyčerpaní nekonečnými boji. Původní bleskové nájezdy vystřídalo pomalejší, opatrnější tempo. Potřebovali doplnit zásoby, opravit lodě a najít bezpečné přístavy. Jenže žádné bezpečné přístavy nebyly. Každý přístav na středomorském pobřeží byl teď nepřátelským územím. Muslimští vládci regionu strávili zimu přípravou odpovědi. Kordobský emír Muhammad I. byl vikingskými nájezdy podél svého pobřeží ponížen. Nešlo jen o vojenské porážky, ale i o náboženskou potupu. Majusové znesvětili mešity, zotročili muslimy a narušili poutní trasy hadže, po nichž proudili poutníci do Meky. Muhammad považoval tyto nájezdníky za mor, který je třeba vymítit. Shromáždil loďstvo z celého svého území. Nebyla to ta obchodní plavidla a pobřežní hlídkové čluny, jimž se vikingové vyhýbali. Byly to účelově stavěné válečné galéry, rychlé a silně vyzbrojené, s posádkami profesionálních vojáků, kteří rozuměli středomořskému námořnímu válčení. Každá galéra nesla na přídi beranidlo, zbraň pobytou bronzem, určenou k prorážení trupů nepřátelských lodí. Vybaveny byly také řeckým ohněm, děsivou zápalnou zbraní, která učinila byzantskou námořní moc legendární. Řecký oheň byl kapalnou směsí, jejíž přesné složení se v dějinách ztratilo a hořel i na vodě. Stříkal se ze sifonů umístěných na přídi galér a dokázal proměnit celé lodě v plovoucí ohnivá pekla. Pro vikingy, jejichž lodě byly ze dřeva a utěsněné dechtem, byl řecký oheň ta nejhorší noční můra. Velitelé muslimského loďstva během zimy nastudovali vikingskou taktiku. Věděli, že nájezdníci dávají přednost úderům za úsvitu, že rádi vytahují lodě na břeh a bojují na souši a že se, kdykoliv to jde, vyhýbají námořním bitvám. Muslimové proto vymysleli strategii přímo proti těmto postupům. Nebudou čekat, až vikingové zaútočí. Budou je lovit na volném moři. Zpravodajské sítě po celém Středomoří zásobovaly muslimské velitele informacemi. Obchodníci hlásili spatření dračích lodí. Rybáři popisovali jejich pohyb. Postupně se rýsoval obraz toho, kam vikingská flotila míří. Nájezdníci se vraceli na západ a zjevně plánovali opustit Středomoří dřív, než je další zima uvězní v nepřátelských vodách. Znovu zpustošili jižní Francii, zasáhli několik cílů na španělském pobřeží a teď postupovali podél severoafrického pobřeží, po stopách své loňské trasy. Právě tady podniklo muslimské loďstvo svůj tah. Kdesi u pobřeží dnešního Maroka či jižního Španělska se obě flotily střetly. Přesné místo pohltila historie. Muslimští kronikáři bývali v zeměpisných detailech vágní a vikingské ságy kladly větší důraz na hrdinské činy jednotlivců než na přesnou navigaci. Víme však, že k setkání došlo
a víme, že bylo pro jednu stranu katastrofální. Vikingové nejprve zahlédli muslimské galéry na jižním obzoru. Jejich bílé plachty chytaly ranní slunce. Zpočátku si vikingští velitelé nejspíš mysleli, že pronásledovatele se třesou. Jejich dlouhé lodě s malým ponorem a účinným veslováním bývaly obecně rychlejší než těžkopádnější galéry. Jenže muslimové se poučili. Rozmístili několik eskadér na různých místech a vytvořili síť, která se kolem vikingské flotily pomalu utahovala. Únikové cesty byly odříznuty. Dračí lodě byly hnány do smrtící pasti. Právě v tu chvíli museli Björn Železný bok a Hastein učinit volbu, která měla definovat jejich odkaz. Mohli se pokusit rozptýlit flotilu, nechat každou loď prchat na vlastní pěst a doufat, že prorazí obklíčení. To by možná zachránilo část lodí, ale obětovalo by to soudržnost, která je činila tak účinnými. A nebo se mohli postavit a bojovat, přijmout námořní bitvu v těch nejhorších možných podmínkách. Rozhodli se bojovat. Vikingská flotila se sformovala do obranného postavení. Lodě byly svázány bok po boku a vytvořily plovoucí pevnosti. To byl u Vikingů běžný postup, když byli donuceni k námořní bitvě. Z několika lodí udělali jedinou platformu, kterou bylo těžší taranovat nebo dobít abordáží. Bojovníci stáli na propojených palubách rameno na rameni. Štíty překrývali tak, aby vytvořili souvislou zeď ze dřeva a železa. Z muslimského pohledu to musel být mimořádný výjev. 60 vikingských dlouhých lodí, jejichž dračí přídě vzdorovitě cenili zuby, sevřených k sobě uprostřed moře. 5000 severských bojovníků, vousatých a v kroužkových košilích, řvalo své bojové pokřiky. Pro muže, kteří vyrůstali s představou, že Středomoří je islámské jezero, musel být pohled na tyto cizí vetřelce stojící pevně na místě, zároveň pobuřující i děsivý. Muslimské galéry se přibližovaly v koordinovaném útočném šiku, měly výhodu rychlosti a obratnosti. Mohli si vybírat, kdy a kde udeří. Plán byl prostý. Tarany rozbít vikingské uskupení a pak se přiblížit k abordážím, při nichž by převaha v počtech nájezdníky udolala. Jenže muslimové podcenili jeden zásadní faktor. Nebyli to žádní kupci ani rybáři bránící své lodě. Byli to profesionální válečníci, kteří celý život cvičili právě pro takový boj zblízka. První muslimská galéra, která se přiblížila k vikingské linii, se o tom poučila tím nejtvrdším způsobem. Když se galéra hnala vpřed, s bronzovým taranem namířeným na spoj mezi dvěma svázanými dlouhými loděmi, stalo se něco neočekávaného. Vikingové nezaujali obranný postoj. Zaútočili. Lukostřelci a oštěpaři na vikingských palubách vypustili do posádky galéry zdrcující spršku. Z bezprostřední blízkosti to mělo vražedný účinek. Muslimští námořníci i vojáci padali, zasaženi šípy a oštěpy. Dřív než galéra stihla dokončit taranový útok, začali vikingové vyzbrojení sekirami a meči přeskakovat přes mezeru na nepřátelskou palubu. Takto středomořské námořní válčení fungovat nemělo. Galéry měly z dálky taranem vyřadit nepřátelské lodě a pak je udolat početní převahou. Jenže vikingové obrátili setrvačnost galéry proti ní. Jakmile se přiblížila na vzdálenost potřebnou k taranu, dostala se zároveň na dosah abordáže. A v abordážích vikingové vynikali. Boj na palubě první galéry byl zuřivý a jednostranný. Muslimští vojáci nosili lehčí zbroj než vikingové v těžké kroužkové zbroji. Bojovali šavlemi a oštěpy, elegantními zbraněmi pro zručné šermíře. Jenže ve stísněném prostoru paluby elegance nic neznamenala. Vikingské sekery drtily štíty a rozbíjely lebky. Širší a těžší čepele vikingských mečů sekaly lehčí zbroj jako nic. Během několika minut byla první muslimská galéra dobyta. Vikingové strhli islámské prapory a házeli těla posádky do moře. Pohled na pád jejich čelní galéry otřásl muslimskou flotilou. Takto se bitva neměla vyvíjet.
Jenže muslimští velitelé nebyli žádní amatéři. Okamžitě upravili taktiku. Místo jednotlivých nájezdů začalo několik galér své útoky slaďovat. Zatímco jedna galéra poutala pozornost vikingů, jiné udeřily z různých směrů. Početní převaha muslimské flotily se začala projevovat. Za každou galéru, kterou vikingové dobili nebo potopili, se k nim tlačily další 2. A pak muslimové nasadili svou tajnou zbraň. Z přídě jedné z větších galér se vzduchem prohnal proud tekutého ohně. Zasáhl bok vikingské dlouhé lodi a vzplanul. Během několika vteřin hořela celá loď. Oheň se šířil děsivou rychlostí, živený dechtem a pryskyřicí, jimiž byl dřevěný trup utěsněn. Bojovníci skákali před plameny do moře, jejich kroužkové košile je však táhly ke dnu, kde se topily. Do bitvy vstoupil řecký oheň. Vikingové nic takového nikdy neviděli. Na severu byl oheň užitečný nástroj, ne zbraň. Voda plameny hasila. Jenže tenhle oheň hořel na hladině moře a proměnil vodu samu v překážku žáru a smrti. Muži, kteří skočili přes palubu, aby unikli hořícím lodím, se ocitli v loužích tekutého ohně. V vikingské linii se začala šířit panika. Lodě horečně přeřezávaly lana, jimiž byly svázány, a snažili se rozptýlit dřív, než se oheň rozšíří z lodi na loď. Tím však rozbili svou obrannou sestavu a jednotlivé lodě zůstaly zranitelné vůči taranovým útokům. Bitva se změnila v chaotickou řeš. Některé vikingské lodě dokázaly připlout těsně k muslimským galérám a dobít je brutálními abordážemi. Jiné dlouhé lodě vzplály a jejich posádky umíraly v mukách. Moře mezi flotilami se proměnilo v noční můru plnou hořících lodí, plujících těl a zoufale bojujících mužů. Teď bylo velení rozhodující. Björn Železnoboký, velící ze své vlajkové lodi uprostřed sestavy, viděl situaci jasně. Jeho flotila byla ničena. Muslimská početní převaha je drtila. Každou minutou, kterou v boji setrvávali, přicházeli o další lodě. Jenže Björn si všiml i něčeho, co muslimům uniklo. Ve své horlivosti dál stupňovat útok muslimské galéry obklíčili vikingskou flotilu, ale nedokázali udržet těsný prstenec. V jejich sestavě zůstaly mezery, místa, kudy by rychlejší dlouhé lodě s menším ponorem mohly proklouznout. Björn dospěl ke krutému závěru. Celou flotilu zachránit nemohl, ale mohl zachránit dost lodí, aby unikly se životy a alespoň z částí kořisti. Dal signál Hasteinovi a ostatním velitelům. Vzkaz byl prostý. Probít se ven. Zbylé vikingské lodě, snad 40 z původních 60, se náhle obrátili a vyrazili proti nejslabšímu místu muslimského sevření. Veslovali zoufalou silou. Každý zabíral do vesel, jako by mu šlo o život, a šlo. Muslimové, zaskočeni náhlým sehraným manévrem, se pokusili mezeru uzavřít. Galéry se otočily, aby jim skřížili cestu. Vzduchem se valily další proudy řeckého ohně. Jenže vikingové vystihli okamžik dokonale. Vítr se lehce stočil, naplnil jejich čtvercové plachty a dodal jim záblesk rychlosti. Jedna po druhé vikingské dlouhé lodě prorážely muslimskou linii. Za sebou nechávali hořící vraky a plující těla. Padlo téměř 20 lodí a přes 1000 bojovníků. Ale jádro flotily přežilo. Muslimové je nějaký čas pronásledovali, ale na volné vodě se rychlosti prchajících dlouhých lodí nevyrovnaly. Když onoho strašného dne slunce zapadalo, dračí lodě mizely za západním obzorem, míříce k Gibraltarskému průlivu a dál na otevřený Atlantik. Bitva u Iberského pobřeží, jak ji nazvou muslimští kronikáři, skončila. Její následky však teprve začínaly. Přeživší vikingové se nezastavili v útěku, dokud znovu nepropluli Gibraltarským průlivem a nedosáhli známých šedých vod Atlantiku.
Teprve tehdy s Heraklovými sloupy za zády a s islámským světem vzdalujícím se v dálce si dovolili zhodnotit škody. Ztráty byly zdrcující. 20 ztracených dlouhých lodí neznamenalo jen samotná plavidla, ale i muže, kteří je obsluhovali. Přes 1000 bojovníků zahynulo v plamenech nebo se utopilo ve Středozemním moři. Nebyli to žádní spotřební vojáci. Byli to profesionální nájezdníci, muži cvičení celé roky, kteří přežili desítky výprav. Každá taková ztráta představovala trhlinu v samotné struktuře skandinávské společnosti, kterou bude trvat celou generaci zacelit. Ještě bolestnější byla situace s kořistí. V zoufalém úprku mnohé lodě schazovaly přes palubu svůj nejtěžší náklad, aby zrychlili. Truhly se stříbrnými mincemi, balíky hedvábí. Dokonce i někteří zotročení zajatci skončili přes palubu. Přeživší přivezli domů jen zlomek bohatství, které nashromáždili za 2 roky nájezdů. Ale měli něco cennějšího než zlato. Přežili. A ve vikingské kultuře platilo, že kdo přežije a může o tom vyprávět, má pověst zajištěnou. Když se zdecimovaná flotila na konci roku 860 nebo na začátku 861 konečně doplahočila do Skandinávie, nebyli Björn Železný bok a Hastein přivítáni jako poraženci, nýbrž jako legendy. Doplavili se za okraj světa a vrátili se. Vyrabovali nejbohatší města Středomoří a přežili střet s impériem. To, že přišli o lodě a muže, bylo vedlejší. Důležitá byla smělost celého podniku. Ságy sepsané o staletí později tuto výpravu zvětšnily. Ragnarssona Tatr, příběh Ragnarových synů, líčí středomořská dobrodružství Björna Železného boku podrobně, byť s notnou dávkou přikrášlení. Pozdější kronikáři přidali kouzelné prvky, draky, mořské příšery a božské zásahy. Pod vrstvou mytologie však zůstávalo jádro pravdy. Vikingové vyzvali na souboj islámskou námořní nadvládu a dožili se chvíle, kdy se tím mohli chlubit. Pro muslimský svět byl dopad stejně hluboký, jen v jiném smyslu. Nájezdy z let 859 až 860 rozbili pohodlný předpoklad, že Středozemní moře je muslimským jezerem. Po víc než století ovládaly islámské flotily tyto vody s minimálním odporem. Byzantská námořní síla byla zatlačena do východního Středomoří. Franská i italská loďstva byla slabá a roztříštěná. Moře bylo považováno za bezpečné. Vikingové ukázali, jak smrtelně klamná ta představa byla. Jejich výpady si vynutili kompletní přehodnocení pobřežní obrany napříč islámským světem. Cordobský emír Muhammad I. nařídil masivní rozšíření svého námořnictva. Podél každého zranitelného úseku pobřeží se stavěly či zesilovaly strážní věže. Byly objednány nové válečné galéry a jejich posádky byly neúnavně cvičeny v protivikingských taktikách. Emír zřídil flotilu rychlé reakce, kterou bylo možné během několika dnů nasadit do jakéhokoliv ohroženého úseku. Ale psychická rána šla ještě hlouběji. Muslimští kronikáři píšící ještě desetiletí po nájezdech vyjadřovali šok a rozhořčení nad tím, čeho Majus dosáhli. Zeměpisec Ibn Hayyan v 11. století popsal vikingské nájezdy jako boží trest za hříchy islámského světa. Jak jinak vysvětlit, že barbaři uctívající oheň z ledového severu dokázali proniknout tak hluboko do zemí věřících? Tento pocit zranitelnosti měl strategické důsledky. Muslimští vládci začali být opatrnější při rozšiřování moci příliš daleko od svých námořních základen. Výpravy na křesťanská území v jižní Francii a Itálii byly omezeny. Prostředky, které by jinak směřovaly k útočným operacím, byly místo toho investovány do obranných opevnění. V reálném slova smyslu vikingské nájezdy z let 859 až 860 přibrzdily islámskou expanzi v západní Evropě. Středozemní moře se nikdy nestalo islámským jezerem, jakým se mohlo stát. A zatímco sami vikingové v regionu nezaložili žádná trvalá osídlení, ukázali, že o mořské cesty se vede boj, že obchod je zranitelný
a že žádné pobřeží není doopravdy bezpečné. Samotná bitva vešla v obou kulturách do vojenské legendy. Pro muslimy se stala varováním před ukolébaností. Pobřežním správcům, kteří zanedbávali obranu, připomněla, co se stane, když dorazí Majusové. Námořní velitelé studovali střed, aby pochopili, jak vikingové dokázali proměnit abordáže v tak účinnou zbraň. Pro vikingy se výprava stala zlatým standardem ctižádosti. Pozdější generace severských nájezdníků poměřovali své činy podle měřítek, která nastavil železný bok. Doplul si za Heraklovy sloupy, vyraboval si města v Africe, probil ses z obklíčení nepřátelskou flotilou. Největším odkazem bitvy však možná bylo to, co odhalila o měnící se povaze námořní války v 9. století. Středomoří po staletí ovládali galéry, veslové válečné lodě odvozené z antických řeckých a římských vzorů. Tato plavidla byla propracovaná a účinná, ale také předvídatelná. Vyžadovala hluboké přístavy, početné posádky a značnou infrastrukturu. Vikinská dlouhá loď představovala úplně jinou filozofii. Byla menší, rychlejší a mnohem všestrannější. Dokázala plout po řekách, překonávat oceán a přistát přímo na jakémkoliv pobřeží. Vystačila si s menší posádkou, dala se postavit poměrně rychle a nebyla závislá na složitých zásobovacích řetězcích. Střed těchto dvou námořních tradic nebyl jen o výzbroji. Byl to střed zavedené říše a nastupující kultury nájezdníků, kteří odmítali hrát podle zavedených pravidel. A výsledkem bylo, že vikingové donutili zavedené mocnosti, aby se buď přizpůsobili, nebo zahynuli. Strategické dozvuky výpravy z let 859 až 860 se šířily daleko za hranice Středomoří. Když se Björn Železný bok a Hastein vrátili do Skandinávie s loděmi, které přečkaly plavbu, a s tolika pokladem, kolik se jim podařilo udržet, přivezli víc než jen stříbro a hedvábí. Přivezli i znalosti. Mapy pobřeží Středomoří, ať už v hlavě či na papíře. Informace o muslimské obraně, obchodních trasách a zranitelných cílech. Příběhy o bohatství jižních měst a slabosti jejich posádek. Tyto poznatky formovaly vikinskou strategii na další generace. Ačkoliv se žádná pozdější vikinská výprava nevyrovnala opovážlivosti Björnovy tříleté Odyssey, nájezdy nepřestaly. V 60. letech 9. století a dál pokračovaly menší vikinské flotily v prověřování středomorské obrany. Poučili se z chyb předchůdců a vyhýbali se vleklým tažením, která by muslimským silám umožnila se proti nim soustředit. Vikingové si osvojili novou taktiku. Bleskové nájezdy koordinované s místními konflikty. Když byli muslimští vládci zaměstnáni občanskými válkami nebo bojem s křesťanskými královstvími, objevily se vikingské lodě, udeřili tvrdě a zmizeli dřív, než se stačila zorganizovat obrana. Byli oportunisty prvního řádu, beze zbytku využívali každý okamžik slabosti civilizovaného světa. Středomorské nájezdy však měly i nečekaný důsledek doma ve Skandinávii. Válečníci, kteří se z těchto jižních výprav vrátili, poznali širší svět. Na vlastní oči viděli města z kamene a mramoru, sofistikované obchodní sítě a takovou míru bohatství, že severní náčelníci vedle ní vypadali jako žebráci. Tento kontakt se středomorskou civilizací zasel do skandinávské kultury semena ctižádosti. Během několika generací vikingové už nejen přepadali civilizované země. Snažili se stát jejich součástí. Variašská garda v Byzanci, normandské dobytí Sicílie, vznik normandského vévodství ve Francii. Všechny tyto události mají kořeny v poznání, že vikingové nemuseli zůstávat na okraji evropské civilizace. Své místo u stolu si mohli vydobít kombinací násilí a asimilace. Sám Björn Železnobok se stal postavou legend. Pozdější ságy tvrdí, že se nakonec stal švédským králem a vládl z Uppsály. Zda je to pravda, je sporné. Jisté je, že se k němu jeho potomci hrdě hlásili jako ke svému předku. Švédská královská dynastie odvozovala svůj rod od Björna
a jeho legendu využívala k legitimizaci své moci. Hastein po středomorské výpravě z historických pramenů mizí, jeho pověst pro prohnanost však přetrvala. Středověcí kronikáři, křesťanští i muslimští, odkazovali na jeho taktiky jako na příklady vikingské záludnosti i geniality stejnou měrou. Fingovaný pohřeb v luně se stal poučným příběhem, připomínkou, že vikingy nelze podceňovat ani tehdy, když vypadají poraženě. Bitva u Iberského pobřeží rovněž ovlivnila námořní taktiku napříč středověkou Evropou. Vikingské abordáže, které obracely protivníkovu vlastní taktiku proti němu, se staly zavedenou taktikou. Velitelé středomorských flotil začali konstruovat své galéry s vyššími boky a zesílenými zábradlími, aby stížili abordáž. Posádky cvičily v boji zblízka, protože pochopili, že samotné taranování proti odhodlanému protivníkovi nestačí. Řecký oheň, už tehdy obávaná zbraň, se stal ještě důležitější součástí byzantské i muslimské námořní doktríny. Střet ukázal, že zápalné zbraně dokážou rozbít i tu nejdisciplinovanější nepřátelskou formaci. V pozdějších bitvách se oheň jako námořní zbraň používal stále častěji, až se nakonec vyvinul v ohňové lodě a výbušná plavidla doby plachet. Mimo vojenské a politické důsledky měla vikingská středomorská výprava i kulturní dopad, který se hůře měří, ale je stejně významný. Zbořila představy o tom, co je možné. Před Björnem a Hasteinem se myšlenka, že by se norští nájezdníci pustili do útoku na města v Africe, zdála absurdní. Po nich už to byla historie. Výprava prokázala, že s dostatečnou dávkou drzosti, promyšleného plánování a čisté kuráže lze dosáhnout i těch nejnesplnitelnějších cílů. Tento způsob uvažování poháněl vikingskou expanzi po další 2 staletí. Vikingové, kteří dopluli do Severní Ameriky, založili osady na Grónsku a načas i na Newfoundlandu, se řídili týmž nutkáním, které hnalo Björna přes Heraklovy sloupy. Severští kupci, kteří se po ruských řekách vydávali za obchodem do Konstantinopole a Bagdádu, kráčeli po stezkách, jež se poprvé zrodili v představách ve chvíli, kdy Hastein spatřil bohatství středomorských měst. Normanští rytíři, kteří roku 1066 dobyli Anglii, byli potomky vikingů, kteří pochopili, že civilizovaný svět není nedobytný. V jistém, velmi reálném smyslu nebyla bitva u Iberského pobřeží roku 860 jen námořní srážkou. Byl to důkaz, že to je možné. Ukázala, že vikingové mohou působit kdekoliv, bojovat s kýmkoliv a přežít, aby o tom mohli vyprávět. A pro muslimský svět to byl varovný signál. Středomoří už nikdy nebude islámským jezerem. Zůstalo spornými vodami, kde bylo nutné moc neustále prokazovat a hájit. Pohodlné přesvědčení o vlastní nadřazenosti bylo pryč a nahradila je ostražitá úcta k bojovníkům ze severu. Když středověcí muslimští učenci psali o národech světa, vyhrazovali zvláštní kategorii pro majusy. Ti nebyli jako jiní nevěřící. Byli mimořádně nebezpeční, nepředvídatelní a těžko porazitelní. Tato pověst, vydobytá krví u španělských břehů, poznamenala islámsko-vikingské vztahy na staletí. Poslední ironií je, že se obě kultury navzájem učily. Vikingové, kteří plenili ve Středomoří, si domů přiváželi víc než jen kořist. Přiváželi si stavební nápady, loďařské postupy a smysl pro organizovanou vojenskou logistiku. Muslimští vládci, kteří s vikingy bojovali, převzali některé jejich taktiky, zejména nasazení menších a rychlejších plavidel pro pobřežní hlídky. Bitvou se příběh neskončil. Byla to kapitola v mnohem delším příběhu kulturního střetu a výměny. Ale byla to zásadní kapitola, okamžik, kdy se 2 civilizace, které dosud žily v nevědomosti jedna o druhé, srazily s výbušnou silou. A když se dým rozptýlil a vody se uklidnily, obě strany byly navždy změněny. Abychom plně pochopili význam toho, čeho Björn Železnoboký a Hastein dosáhli, musíme se podívat na svět, do něhož se vrátili, a na svět, který pomohli vytvořit. Když se jejich zubožené loďstvo roku 861 s bídou doplulo zpět do skandinávských vod, vplouvalo do severské společnosti na prahu proměny.
Polovina 9. století byla v dějinách vikingů zlomovým obdobím. To bylo období, kdy se v Dánsku formovalo velké pohanské vojsko, které se chystalo vpadnout do Anglie a vybudovat si tam trvalá království. Namísto pouhého plenění za rychlou kořistí. To bylo období, kdy norští náčelníci zakládali osady na Islandu a vytvářeli tak první trvalou severskou přítomnost v severním Atlantiku. To bylo období, kdy švédští vikingové, Rusové pronikali hlouběji do východní Evropy a zakládali obchodní stanice, z nichž se později stala města jako Novgorod a Kyjev. Středomořská výprava byla zároveň produktem této expanzivní energie i jejím katalyzátorem. Björn a Hastein dokázali, že známý svět není tak velký, jak si všichni mysleli, že překážky jsou spíše psychologické než fyzické a že bohatství existuje všude pro ty, kteří mají odvahu si je vzít. Představme si logistiku toho, co dokázali. Loďstvo o 60 lodích, které bylo na cestách 3 roky, vyžadovalo neustálé doplňování zásob. Nemohli si s sebou vést dostatek jídla a vody na tak dlouhou plavbu. To znamenalo, že museli podnikat nájezdy nejen kvůli kořisti, ale i kvůli přežití. Každý útok musel přinést tolik zásob, aby loďstvo zůstalo v chodu. Každé vypleněné město muselo dodat jídlo, čerstvou vodu a materiál na opravy lodí. Vikingové si vypracovali logistický systém, nad nímž by i dnešní vojenští plánovači uznale pokývali hlavou. Vyhledávali přírodní přístavy, kde mohli bezpečně vytahovat lodě na břeh. Zakládali dočasné základny, opevněné tábory, kde mohli mezi nájezdy odpočívat a opravovat. Naučili se schánět potravu ve středomořských podmínkách a přizpůsobili svůj severní jídelníček tak, že do něj zařadili olivy, fíky a víno. Museli také s brutální účelností nakládat s lidskými silami. Když byla některá loď příliš poškozená, než aby mohla pokračovat, její posádku rozdělili mezi zbylé lodě. Když byli bojovníci zabiti nebo tak těžce raněni, že už nemohli bojovat, jejich výzbroj rozdělili ostatním. Loďstvo fungovalo jako jeden organismus bojující o přežití. Jednotlivé lodě se v případě potřeby obětovaly, aby celek zůstal naživu. Další logistickou výzvu představovali zotročení zajatci. Uživit a střežit tisíce zajatců a přitom zároveň bojovat a podnikat nájezdy vyžadovalo pečlivé řízení. Někteří zajatci byli nejspíš zabiti, když se stali přílišnou přítěží. Jiní byli prodáni na mezilehlých trzích, aby se získali peníze na zásoby. Vikingové si osvojili krutou kalkulaci lidské hodnoty a ponechávali si jen ty otroky, které se vyplatilo prodat na severních trzích. Jen logistika však jejich úspěch nevysvětluje. Skutečným tajemstvím byla psychologická válka. Vikingové chápali snad instinktivně, že teror znásobuje jejich sílu. Když vyplenili město, nešlo jen o krádež a odchod. Páchali krutosti záměrně, aby ochromili odpor v příštím cíli. Muslimští kronikáři s děsivými podrobnostmi popisují, co se dělo, když Vikingové dobyli město. Muži byli pobiti, ženy a děti zotročeny. Posvátná místa znesvěcena. Násilí nebylo nahodilé. Bylo promyšlené tak, aby si vybudovali pověst, která je předběhne. Než loďstvo dorazilo k dalšímu cíli, obránci už byli ochromení strachem a jejich vůle vzdorovat byla nalomena ještě předtím, než se rozmáchla první sekera. Tento způsob využívání teroru jako zbraně nebyl pro Vikingy jedinečný, ale oni ho vybrousili do podoby umění. A fungovalo to. Mnoho muslimských zpráv popisuje města, která se raději vzdala vikingským flotilám, než aby čelila opačné možnosti. Správci platili tribut, aby nájezdníci odtáhli. Vikingové proměnili pověst své krutosti ve vyjednávací páku. Jenže středomořská výprava zároveň odhalila slabiny vikingského způsobu boje. Bitva u Iberského pobřeží odkryla limity jejich námořní taktiky. V sevřených vodách fjordu či řeky byla vikingská dlouhá loď suverénní. Na otevřeném Středomoří však proti speciálně stavěným válečným galérám s profesionálními posádkami byli v nevýhodě.
Řecký oheň byl obzvlášť ničivý. Vikingové proti této zbrani neměli žádnou obranu. Jejich lodě byly dřevěné a utěsněné vysoce hořlavým dechtem. Jakmile vzplanula, proměnila se dlouhá loď během pár minut v ohnivé peklo. Jedinou obranou byl odstup, zůstat mimo dosah ohnivých sifonů. To ale znamenalo vyhýbat se boji zblízka a tím se připravit o výhodu při abordáži. Tato zranitelnost zřejmě ovlivnila pozdější vývoj vikingského loďstva. Následující generace stavěly větší a těžší válečné lodě s vyššími boky, navržené přímo tak, aby odolali taranu i abordáži. Proměnu od štíhlé nájezdné dlouhé lodě k obrovským drakarům 11. století lze částečně vystopovat k poučením ze Středomoří. Výprava také zdůraznila význam zpravodajství. Björn a Hastein uspěli proto, že nepřestávali shromažďovat informace. Vyslýchali zajatce, najímali místní průvodce, zmapovali přístavy a vytipovali zranitelné cíle. Tahle zpravodajská práce byla stejně důležitá jako jejich vojenské schopnosti. A když se vrátili domů, staly se tyto informace jejich nejcennějším kapitálem. Jiní vikingský náčelníci, kteří chtěli vyrazit na jich za kořistí, byli ochotní štědře platit za mapy a rady. Björn a Hastein se stali konzultanty, učili novou generaci, jak se pohybovat po středomorských vodách a jak se vyvarovat chyb, které je stály 20 lodí. Stojí za to zamyslet se nad lidskými náklady výpravy. Během 3leté plavby zemřelo přes 1000 vikingů. Každý z nich po sobě zanechal rodinu, společenství, které do jejich vybavení na cestu investovalo prostředky. Hospodářský dopad na skandinávskou společnost byl značný. Nešlo o sedláky, které lze snadno nahradit. Byli to vycvičení bojovníci, zruční řemeslníci a zkušení námořníci. V rámci vikingské kultury to byla přijatelná cena. Ti, kdo padli, odešli do Valhaly jako hrdinové. Ti, kdo přežili, se vrátili se slávou a s takovým bohatstvím, aby se mohli vypracovat na náčelníky. Výprava proměnila sociální hierarchii Skandinávie. Některé rody vynesla do popředí, jiné zničila. Otroci dopadli jinak. Tisíce muslimů ze severní Afriky, Španělska a Itálie odvlekli na sever do Skandinávie a Irska. Vstoupili do světa, který jim byl naprosto cizí. Chladného, temného a pohanského. Mnozí pravděpodobně zemřeli už během cesty nebo krátce po připlutí, protože se nedokázali přizpůsobit drsnému podnebí. Někteří však přežili a dokonce se začlenili do vikingské společnosti. Archeologické nálezy z osad vikingské doby nesou stopy středomorského vlivu v umění, architektuře i hmotné kultuře. Částečně pronikal obchodem, ale jistě i prostřednictvím zotročených lidí, kteří si na sever přinesli své dovednosti a znalosti. Ságy dokonce naznačují, že někteří muslimští otroci se ve vikingských domácnostech vypracovali do postavení důvěryhodných lidí, poradců či řemeslníků. Kulturní výměna probíhala obousměrně, ačkoliv stála na základech násilí a zotročování. Pro města a městečka, která výprava vyplenila, byla obnova pomalá a bolestná. Nekor, marocké město, jež bylo prvním velkým cílem, se z toho vzpamatovávalo celé desetiletí. Vládnoucí dynastie byla rozvrácena, hospodářství v troskách. Trauma z nájezdu se neslo generacemi. V jižní Francii a Itálii vikingské útoky urychlily proces militarizace, který už probíhal. Města, jež dosud spoléhala na vyjednávání a placení tributů, aby zvládala barbarské hrozby, pochopila, že potřebují hradby, posádky a stálá vojska. Středomorský svět se stal pevněji opevněným, militarizovanějším a podezíravějším vůči cizincům. Tato militarizace měla dlouhodobé důsledky pro vývoj Evropy. Stavební boom hradů v 10. a 11. století, vzestup rytířské vrstvy a rostoucí moc místních vojenských vůdců lze do značné míry přičíst potřebě bránit se nájezdům vikingského typu. Nejhlubší dopad však možná spočíval v tom, jak Evropané nahlíželi na svět. Před 9. stoletím bylo Středomoří vnímáno jako střed civilizace, obklopený barbarským pohraničím.
Vikingové tento obraz světa roztříštili. Dokázali, že barbaři mohou udeřit do samého srdce civilizace, že moře nejsou překážkami, ale cestami a že nikde není opravdu bezpečno. Toto poznání nakonec podnítilo evropské objevování a expanzi. Když mohli Vikingové ze zmrzlého severu plenit Afriku, proč by křesťané z jižní Evropy nemohli překročit své tradiční hranice a vydat se dál? Doba zámořských objevů, ještě vzdálená staletí, měla své intelektuální kořeny v šoku z vikingských nájezdů ve Středomoří. Neméně hluboký byl i psychologický dopad na islámský svět. Po staletí muslimští učenci dělili svět na Dar al-Islám, dům islámu, a Dar al-Harb, dům války. Středomoří mělo pevně spadat do první kategorie, být mořem, které ovládají věřící. Vikingové si vynutili přehodnocení. Jestliže se tito pohanští nájezdníci dokázali dostat tak hluboko na muslimské území, co to vypovídalo o bezpečí islámského světa? Někteří učenci tvrdili, že je to znamení boží nelibosti, že muslimové zlenivěli a zkaženěli. Jiní to viděli jako vojenský problém vyžadující praktická řešení. Tato debata podnítila inovace v islámské námořní technice a taktice. Válečné galéry zrychlily a jejich posádky byly lépe vycvičené. Vznikala nová obranná opevnění, cíleně navržená tak, aby odolala náhlým obojživelným útokům. Muslimští vládci začali vnímat námořní moc ne jako druhořadou záležitost, nýbrž jako něco zásadního pro přežití svých států. V křesťanském i islámském světě vyvolaly vikingské nájezdy pocit zranitelnosti, který přetrval po generace. Letopisy z 10. a 11. století stále zmiňují hrůzu z Madžusů jako varovné memento. Neusněte na vavřínech, varují tyto texty, neboť moře může přinést zkázu bez varování. Tato kulturní paměť na vikingské nájezdy po staletí ovlivňovala evropský i islámský vztah k námořní moci. Utvrzovala význam ovládnutí moří, udržování silných loďstev a zásadu, že nepřítele nesmíme nikdy podceňovat podle jeho původu. A to všechny tyto dalekosáhlé historické důsledky se dají vystopovat k jedinému odvážnému rozhodnutí, které roku 859 učinili dva vikingské náčelníci. Pohlédli na Herkulovy sloupy, hranici tehdy známého světa, a rozhodli se proplout. Na druhé straně našli bohatství, slávu a bitvu, která je málem zničila. Ale přežili. A tím, že přežili, změnili svět. Když dnes stojíme na březích Středomoří a díváme se do modrých vod, snadno zapomeneme, že tytéž vlny kdysi nesly dračí lodě plné severských bojovníků. Přímořská letoviska a výletní lodě nedávají tušit násilí, které tu kdysi propuklo. Ale dějiny jsou tu, těsně pod povrchem, a čekají, až si na ně vzpomeneme. Vikingská výprava z let 859 až 861 patřila k nejambicióznějším vojenským podnikům středověku. Spojovala v sobě námořní dovednost, strategické plánování, brutální násilí a čirou opovážlivost v rovných dílech. Bitva u pobřeží Iberského poloostrova byla vrcholem této výpravy, okamžikem, kdy se vikingská pýcha střetla s islámskou vojenskou mocí. Podle všech objektivních měřítek tu bitvu vikingové prohráli. Přišli o lodě, muže i kořist. Byli nuceni prchnout, své mrtvé ponechat na pospas středomořským proudům. V hlubším smyslu však získali něco cennějšího než jakékoliv množství kořisti. Získali nesmrtelnost. Björn Železný bok a Hastein se stali legendami, jejichž jména se po staletí ozývala v ságách. Jejich plavba dokázala, že vikingové mohou doplout kamkoliv, utkat se s kýmkoliv a přežít, aby o tom vyprávěli. Rozbili mentální bariéry, které svazovaly méně odvážné, a ukázali, že svět je mnohem větší a zranitelnější, než si kdo představoval. Pro muslimské válečníky, kteří s nimi bojovali, to bylo vítězství, ale zároveň varování. Porazili vikingské loďstvo, ale jen tak.
Na vlastní oči poznali zuřivost severských bojovníků v boji zblízka, rychlost jejich lodí i účinnost jejich taktiky. Zjistili, že ovládnout Středozemí vyžaduje nepřetržitou bdělost a že usnout na vavřínech je luxus, který si už nemohou dovolit. Sama bitva, svedená kdesi ve vodách mezi Španělskem a Severní Afrikou, trvala možná jen pár hodin. Její důsledky se však šířily napříč generacemi, přetvořily námořní válčení, ovlivnily kulturní postoje a ukázali, že i zdánlivě nemožné výpravy mohou uspět. Vedou-li je muži, kteří odmítají připustit hranice. Když dnes navštívíte jeskyni Covadonga na severu Španělska, najdete tam svatyni připomínající bitvu proti muslimským útočníkům v 8. století. A když se vydáte na Gibraltarskou skálu, uvidíte pamětní desky popisující její roli v dějinách mořeplavby. Žádný památník však nepřipomíná vikingské loďstvo, které roku 859 proplulo Gibraltarskou úžinou. Žádná deska bitvu u Iberského pobřeží. Možná je to tak v pořádku. Vikingové nestavěli památníky. Budovali legendy. A legendy k přežití nepotřebují nápisy vytesané do kamene. Žijí v příbězích, které si vyprávíme. Ve vědomí, že hrstka bojovníků z mrazivého severu kdysi doplula na kraj světa a zase zpět utkala se s nejmocnější říší své doby. A přežila, aby inspirovala každou další generaci. Bitva, která přiměla muslimské válečníky bát se vikingů, nebyla jen záležitostí mečů a lodí. Byl to střet zavedené moci s rostoucí ambicí. Střet těch, kdo přijímali svět takový, jaký je. S těmi, kdo trvali na tom, že jej přetvoří pouhou silou vůle. A v tom střetu, i když vikingové z bojiště prchli, dokázali něco, co se bude rozléhat staletími. Že žádná říše není neporazitelná. Žádné moře nepřekonatelné a žádná překážka neskrotí lidský hlad po slávě a dobrodružství. Když poslední vikingské lodě mizely za západním obzorem, jejich dračí přídě namířené k domovu, zanechali za sebou středomořský svět, který už nikdy nebude docela stejný. Muslimové vyhráli bitvu. Vikingové však získali něco mnohem cennějšího. Vybojovali si místo v dějinách